Jan Frisch se připravuje se skupinou Pavla Červinky v jeho portugalském Monte Gordu. Honzo, jak jste tady s tímhle soustředěním spokojený? Jak šel dnešní trénink? Tak spokojený jsem naprosto, je tu krásný teplo, a což oproti podmínkám, které jsou teďka v Česku, je úplně super. A s dnešním tréninkem jsem taky spokojený, protože to bylo skvělý trénink, který šel velmi dobře. Můžete nám ho přiblížit? Určitě bude každého zajímat, co jste dneska trénovali, kolik jste toho naběhali. Tak dneska jsme šli 24 stovek s minutou pauzou ve dvou sériích po 10 a šli jsme to hodně rychle. Takže dá se říct, že takový trénink Emila Záptopka, který právě má 15-leté výročí úmrtí, je pro vás zrovna tento běžec náš český nejlepší modlou? Jo, tak já myslím, že Emil Záptopek je určitě vzorem pro každého českého běžce. Vy jste zaznamenal, ačkoliv jste mladý atlet, tak jste zaznamenal i seniorské úspěchy. Byl jste letos na hlavě mistrovství Evropy. Jak jste si to mistrovství užil? Tak myslím si, že to byla jeden z největších zážitků vůbec, co jsem asi ve své sportovní kariéře zažil, a bylo to úplně úžasný. V Praze jste také letos prvním rokem na studiích. Můžete přiblížit, jaké jsou vaše studentské úspěchy a jak je to slučitelné se sportováním? Tak naštěstí nemám nějak extra těžkou školu. Vlastně přizpůsobil jsem tomu školu, abych mohl trénovat víc, takže mám individuální plán na škole, která se zabývá cestovním ruchem, takže vlastně tyhle ty soustřední a výlety mě dost i pomáhají ve studiu, a zatím mě učitel vychází vstříc, takže je to dobrý. Zvládám to. Takže v té škole zatím neplavete, jako tady plaveme v oceánu, ale zeptám se, jaké jsou vaše cíle pro příští sezonu. Reprezentoval byste opět rád na mistrovství Evropy? Jo, já myslím, že není určitě dávat si nízké cíle, takže určitě bych chtěl posunout svoje osobáky, a když to bude dobře, tak se pokusit i o limit na mistrovství Evropy venku v Amsterdamu. S panem trenérem Červinkou jste teprve krátce. Proč šly vaše kroky právě k němu? Proč jste si vybral právě jeho? Tak chtěl jsem zkusit nějakou změnu oproti vlastně Ostravě, kde jsem byl dobu, a myslím si, že je to jeden z nejlepších trenérů u nás, a chtěl jsem zkusit, co to udělá. Zatím to vypadá velmi dobře, takže doufám, že to taky vydrží. Poslední otázka, jaký je váš takový sportovní největší sen? Tak myslím, že každý sportovec má sen olympiádu, takže olympiáda.